Jsme na zahradě Paprsku naděje, což je zařízení, které podporuje lidi s duševním onemocněním. Všichni, co jsme tady, máme s Paprskem něco společného. Pracujeme tady, využíváme službu, anebo koukáme přes plot, jako sousedé či přátelé. Pojďte si s námi odpovědět na pár otázek! Spojuje nás toho víc. Než si myslíte. Jo! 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 Možná se teď ptáte, co jsme tím vším chtěli vlastně říct. Chceme lidi spojovat a ukázat, že se můžeme všichni společně dobře bavit. A proto jsme vymysleli akci Sekáč trochu jinak. A v čem je jiný? Kromě toho, že se dobře oblečete, občerstvíte, poslechnete si živě třeba Spirituál Quintet a další, kouknete na modní přehlídku, můžete si prohlédnout výstavu obrazů malíře, který má osobní zkušenost s duševním onemocněním, a poslechnout si svědectví spisovatelky o životě s duševní nemocí. A na tohle všechno potřebujeme peníze. Motem naší služby je: podpoříme vás, nejste v tom sami. Podpoříte tentokrát vy nás, abychom v tom nebyli sami?